Děkujeme Davidovi za pozdrav. A můžeme startovat. Tak David má malýho koníka, pro něho už to je trošku obtížnější parkour a je potřeba líp sválat. David byl u nás na dětském táboře, měl sebou koníka a tak jsme trošku trénovali. Oba dva jsou moc šikovní, jenom potřebují k tomu dostatečný tempo. Tady David ukázal, že když cvála na špatnou nohu, že přišel do klusu, nacválal si na správnou, ale pořád mu chybí tempo. Davide, musíš cválat. Cválat, ještě rychleji cválat. Takový malý koně při zdolávání překážek potřebují lepší tempo. Tak, teď cválá na špatnou nohu, opraví se, ano, a jeden. Dostatečně natnout do těže. Výborně. A takhle to absolvovat do konce parkouru. Cválat jenom, Davide. A teď cválá na špatnou nohu, takže opravit. Doleva, doleva, tak a cválat, tady zůstal teď za pohybem. Ještě cválat, tak jak to dělal o prázdninách tady, ještě, ještě. Tak výborně jsme cílili. No, normální hodnocení by bylo 6,2 bodů, za zhozenou překážku se mu odečítají 2 body, takže celkem je to 4,2 bodů